jak se dnes má Vilma Cibulková? Co nám prozradil herec Michal Kavalčík? Co říkají naše celebrity na severské Krimi Most? Krásný večer, milí diváci. Už jste se nemohli dočkat, vidíte? Já taky ne. Je chvíli před 8 a to je ten správný čas přivítat vás u dalšího dílu VIP světa. I dnes jsme si pro vás připravili to nejlepší ze světa našich slavných. Legendární Vilma Cibulková. Co je nového u jedné z našich nejvýraznějších hereček? Samozřejmě jsme pro vás zjistili to nejdůležitější. Zajeli jsme za ní na její divadelní představení a zeptali se jí, jak se jí během prázdnin hraje. Riders on the storm. Riders on the storm. Co vy a letní hraní, máte to radši než v kamenném divadle? No, je to vždycky vizmajor, co se týče počasí samozřejmě, a jde o to, jaké zázemí mají pořadatelé jako takový. Jde mi hlavně o to, aby na diváka nepršelo, tedy mě je jedno, jako jestli by na mě pršelo nebo nepršelo, já to odehraju kdykoliv, i v zimě, to mi nevadí, ale třeba v českých Velenicích tam jsme měli skutečně na mále, protože těsně před pauzou, na konci první půlky začal tak dout vítr, že nám málem vzal stan i s divákama, nejenom s našima rekvizitama a nábytkem. Takže jsme o pauze tedy velmi jsme zrychlili, což diváci pochopili, ale údajně se místní pan farář zamyslel, někde se tam spojil s tím vyšším a skutečně to, co mělo pršet v 9 hodin, tak vůbec nenapršelo a nám se všechny mraky vyhly. Takže jsme dohráli a ku spokojenosti všech a jak tak koukám, tak všichni lezou z kavárny ven a hledí na nebe, ale slibuje nám počasí, že se umoudří kolem 7 hodiny. My jsme mluvili o tom, že to je komedie. Ale samozřejmě máme i jiná představení. Hrajete radši komedie nebo nějaká dramata? Mně je to úplně jedno. Já hraju proto, aby byl divák spokojen. To mělo původně vypadat jako velice jednoduchá, lehká, konverzační komedie, ale to, že se z toho stane skutečně něco tak od začátku do konce tak barvitého, i samozřejmě díky divákům a díky tomu, jakým způsobem reagují na ty špeky, které jim tam pokládáme. Tak my teda s Myškou, nevím jak Myška, ale já rozhodně zhubnu vždycky během toho představení asi o 2 kila. Zvláště, když se diváci smějí a hlavně, když herec touží, aby se smáli, tak to si tam pak přidávám. No nevím, co by na to autor řekl, kdyby to viděl. Možná, že něco takového vůbec neví, že napsal. Jak dlouho už tohle představení hrajete? No nemoc dlouho, ne, docela mladé, ještě mu není ani rok, ani 3/4 rok. My jsme měli premiéru v prosinci, těsně před Vánoci, ve Strašnickém divadle Adverte. A vlastně, jestli je to naše 23. repríza, 25. možná to tak hezky zní, že? Takže vlastně je to docela mladý, ale jelikož my to s Vilmou hrajeme jenom my dvě, ženský, vlastně 2 hodiny 20, tak jsme rádi, když se to hraje často, aby si to člověk ochodil, omluvil, okecal, aby pak nebyly žádné chybičky. Kolik měst z České republiky jste už takhle projeli? Tak jako nebudu říkat s touhle komedií, protože to ještě nebylo tolikrát, my to taky hrajeme i v Praze, to se nedá tak vypočíst. Já mám vlastně svoji divadelní agenturu a to už opravdu je, snad není město takový to větší, kde bych snad asi nehrála. Já už se tady tomuhle žánru a tomuhle agenturnímu hraní vlastně věnuju asi 15 let, v podstatě od té doby, co jsem došla z Karlínského divadla. Dokonce už teď zajíždím i do takových jako malých městysů, jako, jo, protože tak oni se mě ozvou, tak proč bych nepřijela, protože diváci jsou všude stejní, naopak v těch menších vlastně městečkách jsou možná ještě i vděčnější lidi, takže jezdím strašně ráda. Dnes ve 20.10 na televizi Barrandov startuje úspěšný kriminální seriál Most. A my jsme se zeptali našich celebrit, jestli tento seriál znají a jaké kriminálky je baví. Budeme vysílat dánsko-švédskou kriminálku Most. Nevím, jestli jste o tom slyšela nebo ne. Co vy a kriminálky? Mám ráda švédský kriminálky strašně moc. Někdy jsou na mě trochu takový drsný, ale na Most se určitě podívám. Baví mě. Dobrý kriminálky, starý francouzský kriminálky, jsou mé pouštím opakovaně. Baví mě takový ty mafiánský, se přiznám kriminálky, ty mafiánský témata. Baví mě. Někdy jo, někdy je to dobrý relax.
jo, když člověk jako musí v té hlavě o tom přemýšlet, kdo byl ten pachatel. Já mám ráda příběh, kde se něco udá, teď se to jako řeší, takže budu se ráda bát a luštit. Já mám ohromnou výhodu, že si nepamatuju nikdy, kdo je vrah a můžu i ty knížky číst pořád dokola a nevím, kdo vraždil a tak mě to baví prostě, takže koukám i čtu. Já to mám úplně stejně, mě to baví, zrovna nedávno jsem viděla super miniseriál na jedné platformě, takže já to jedu pořád. Akorát pak problém je, že jak jsem posera trošku, tak se bojím v noci dojít na záchod, ale jako nepustím to kvůli tomu. Slyšel jsi někdy o kriminálce Most? Mě zaskočilo, že to je skandinávská kriminálka, ale já jsem se to hned spojil jako s Mostem. Neslyšel a můžeš mi to nějak vysvětlit. To je jako Švédové se přestěhovali do Mostu nebo... Herec, moderátor a známá tvář televize Barrandov Michal Kavalčík si na nás udělal čas, abychom společně probrali jeho projekty. Co nám Michal na sebe prozradil a vrátil by se ke svému alter egu Ruda z Ostravy? Více se dozvíte právě teď. Nechybí vám Ruda někdy? No, když občas jako sleduju, co se třeba v politice děje, nebo některá celebrita česká nebo československá tady na sebe upoutává jakou pozornost, tak mám chuť zase vzít jako kytaru a říct něco v rádiu tím ostřejším způsobem jako Ruda. Ale Ruda teďka už pěkně spinká, už se ostříhá, už nemá ty dlouhé vlasy, takže já bych ho asi nechal zase ještě spát. Co nového v rádiu u vás? Ono se to zdá, že to je jakoby krátká doba, ale vyplnit ty 4 hodiny je někdy opravdu velmi těžké, zvlášť když je nějaká okurková sezóna, nic se tady neděje, všechny celebrity odjeli k moři, všichni někam odcestovali a nic se tady neděje. Takže někdy je to velmi těžké, ale naštěstí v muzice se to děje hodně a teďka chystáme jednu velkou podzimní soutěž, no a v O2 aréně se na podzim zase uvidíme a to bude velká akce, na to se těšíme. Kromě tady baviče a moderátora jste také herec a muzikálovým zpěvákem. Jaké to je neustále takhle vlastně přeskakovat mezi těmi kariérními rolemi? No, já jsem si na to docela velmi rychle zvykl. Já jsem vlastně od činohry utekl k tomu muzikálu. Teď se zase pomaličku vracím k té činohře a nějaké projekty se chystají na příští jaro. Zatím to ještě není jakoby černé na bílém, takže nemůžu prozradit, ale myslím si, že až to bude všechno 100%, tak dám jakoby zase vědět. Ty střihy byly úplně v pohodě, protože mě vždycky bavil zpěv, mě vždycky bavil tanec, mě vždycky bavilo herectví, takže já vlastně celý život jakoby dělám to, co mě baví, to, co jsem chtěl dělat a věřím, že u toho i v budoucnu zůstanu. Byste řekl, že vás baví nejvíce z toho všeho? No, teďka asi poslední 2 roky po covidu je to moderování v rádiu. Snažím se vymýšlet nové rubriky, snažíme se to tam opravdu pilovat, protože je to neuvěřitelné pořád, jako v těch číslech jdeme nahoru. Což některé další rádia nemůžou pochopit, jak to, že nemáme propady, jak to, že pořád jako jdeme s tou křivkou nahoru. Takže nás to tam strašně baví, je tam super parta. Máte nějaký vysněný projekt? Já bych si chtěl strašně zahrát v hororu. Ale fakt bych si chtěl zahrát v nějakém československém hororu, kde by vůbec nikdo nečekal, že prostě Kavalčík bude hrát buď to takzvaně absolutně negativní roli, nebo někoho, kdo tam totálně ho rozštvrtí, rozřeže, rozseká na padrť a někteří by řekli, jo, jo, to máš za to, Kavalčíku. Nevím, možná jsem na to moc hezký, no, nevím. Když se tady ještě na chvíli podíváme do budoucnosti, vy jste nastínil nějaké nové projekty, nechtěl se nám o něm nic říct. Mohl byste aspoň třeba upřesnit, v jaké oblasti by to bylo? No, já musím říct, že jsem byl nedávno osloven Luckou Bílou. Ona teďka ve svém divadle dokonce nechala vyměnit kompletně všechny sedačky. Snaží se to tam opravdu rozjíždět ve velkém. Má tam nádherné projekty. No a pokud by všechno mohlo dobře dopadnout, tak možná právě na jaře příští rok nebo v létě nebo příští sezóna, tak bych se tam mohl ukázat právě v divadle Lucky Bílé. Takže role by měla být moc hezká a ten tým, který tam je, tak v tom bych chtěl prostě pracovat, takže uvidíme. Vás spousta našich diváků zná jako komika, třeba i ze vtipu za stovku. Máte třeba nějaký oblíbený vtip? Představte si, že jdete po náměstí, jo, a na zemi je podkova. Vy ji zvednete, otočíte a na druhé straně kůň. A náš společný čas se chýlí ke konci.
Vy ale u televizních obrazovek ještě zůstaňte, protože ve 20.10 začíná švédsko-dánský kriminální seriál Most. A věřte mi, že stojí za to. Napište nám pak na sociální sítě televize Barrandov, jestli se vám první díl tohoto seriálu líbil. Mějte se krásně.